Šamanar Freča, Hvareča, Ešrke, já vás srdečně zdravím, vítám vás v Teoravajanu, já jsem Endry a toto je výklad jak nadčasový, tak na týden od 15. srpna 2022, s tím, že mám malé zpoždění, nevadí, co se dá dělat. tak. První karta. Cesta životem. Princip nahoře. Úžas. Princip dole. Dětský sen. Syntéza. Přistřižená křídla. Výsledek. Cesta životem. No dobře, chodíme rovnou vytáhnout další karty. Tak ještě vytáhnu další. A ta se úplně sama vyskočila. A světelný most jako druhá karta. Princip nahoře ochrana, princip dole rozpadání, syntéza, celistvost, výsledek světelný most. Tak, co tam máme dál? Ještě jedna zkrátka. Jo. Brána do tmy. Brána do tmy. Princip nahoře světlo, princip dole připravenost přijímat, syntéza neochuta se narodit, výsledek brána do tmy. Ještě nějakou kartu, nebo takhle. Ne, prý to stačí, tak jo, tak když to teda stačí, jak to stačí. Asi to stačí z těchto karet. Mám vytáhnout ještě nějaký. Zatím asi padlý anděl. Dobře. Padlýho anděla. A nemám ho otáčet zatím, dobře. Tak ho nechám tady takhle odloženýho. Jsou věci. A... Věšteckou tyčinku. Tak si ji vysypu a stejně tak ji nebudu číst, přečtám si ji až na konci. Jestli k ní najdu knížečku. No, ona je tady. Tak. Tak co máme vědět? Pojď ven. Tak ty ne, asi teda, když říkáš, tak jiná. No tak, a jenom jednu chci, jenom jednu. Je ona tady jedna obrácená, tak to já ji otočím, aby měli všechny stejnou šanci. Tak, a jedno to znovu. No pojď, jedna. Dvě, jo? A co s ty dvouma budu dělat? Jsou nějakých tři ty tyčinky dneska. Tak, druhou s číslem 61 nechám jako na finální věštbu. 14 bude asi zřejmě nějaká cesta k tomu, jo? Taky dáme tady takovou stranu, tak. Odkud začít? Chodíme názvy karet. Cesta životem, světelný most, brána do tmy. To skoro vypadá, jako když jdu životem, tím svým, kterým žiju, a přicházím ke světelnému mostu, který přecházím, a brána do tmy je na konci toho světelného mostu. Je to jako kdyby má cesta životem končila, teď má duše vstoupila na světelný most a teď jako kdyby měla vstoupit do tmy. Je to jako kdybychom se utkali s koncem, se svou konečností, se svým koncem.
Principy nahoře. Úžas, ochrana, světlo. To skoro vypadá naopak jakoby velmi pozitivně, že se po nás chce. Úžas. Být schopni se nadchnout. Chce se po nás, abychom dávali druhým ochranu, abychom je vedli, abychom jim předávali něco ze svého vědění. A světlo, abychom se spojovali se světlem a s nadějí. Dám si tady džusík. Trošku si ho neředím, budu. A budu přemýšlet. Přistřižená křídla. Celistvost a neochota se narodit. Přistřižená křídla. No, tady to není jako, že by nás někdo trestal. Tady to je spíš, že nemůžeme mít všechno. A díky tomu, že je nám něco odepřeno životem, osudem, vyšší silou, tak se stáváme celistvějšími. Protože prožíváme ten aspekt nás samých, který si jako kdyby odpíráme tím, že pořád něco chceme. Neochota se narodit. Ale vzrůstá v nás přesvědčení, že než takovej život, tak už radši žádný život. Že už radši se znovu nenarodím. Princip dole, dětský sen, rozpadání, připravenost přijímat. Asi zřejmě žijeme něco jako svůj dětský sen. Asi zřejmě. Ale ten náš sen se rozpadá spolu s tím, jak se rozpadají okolnosti vnější. Nečekali jsme, že se situace bude vyvíjet takhle, nebo nečekali jsme, že ten svět se posune tímhle směrem. Což nás ale otevírá tomu, co je důležité. Být připravený přijímat svět takový, jaký je. Ono nás to vlastně jako učí. A učí nás to vlastně i té vlastní konečnosti. Vlastně včera jsem, když nad tím ty přemýšlím, včera jsem viděl, dostal jsem se ve sledování seriálu Sandman na Netflixu k dílu, kde vlastně sen prochází život se svou souputnicí smrtí. A pěkně to tam bylo ukázané. Ta konečnost. A jaký by to bylo, kdybychom nezemřeli? Z těch karet tady mám prostě jenom pocit, že je potřeba jenom něco málo poladit. Že ten život žijeme tak, jak máme, tak, jak nám to chodí, a jenom potřebujeme něco málo poladit, něco málo společného s tím úžasem. Jako schopností se pro něco nadchnout. Se schopností se pro něco nadchnout. Necítím dneska za kartama žádnou ohromnou sílu bohů. Necítím za těma kartama
Žádný zvedající prst. Necítím za těma kartama žádné vyhrožování. Žádný strach. Z energie napomenutí by to možná bylo jako dávej tu ochranu druhým. Stav se k druhým jako spíš mateřsky, než despoticky. Než tak, že budeš odsuzovat. Takže mateřsky jako tak, jak byste chtěli, aby se s vámi zacházelo. Tak, padlý anděl. Damián. Damián je... pardon, ten, o kterého je potřeba pečovat. Damián, stejně jako ta pampeliška, tady vypouští do světa to své chmíří, tu svou něhu. Takže je to o něze, kterou můžeme víc praktikovat. Dobře. Přejdu k příběhu 14. Čtrnáctá tyčinka. Poustevníka těší déšť bušící do střechy jeho rákosové chatrče. Každý večer upíjí se k spánku mezi meruňkami a ráno ho zlobí švitoření ptáků. Vyhlídky máte dobré, avšak nějak zázračné. Peníze se nějakou dobu spozdí, ale měli byste myslet i na jiné věci. Rodinný život bude normální, dávejte si však pozor, co o vás říkají jiní. Jakékoliv zlepšení života bude postupné a přinese nové potíže. Přestože vám tyto potíže nebudou příjemné, nezapomínejte, že nic na světě není dokonalé. Poustevník je zvláštní postava čínských legend. Často žije trochu zhýrale, rád holduje alkoholu. Meruňky jsou symbolem dlouhého života. Tato báseň pomocí symbolu poustevníka, alkoholu, meruněk a nemilého probuzení upozorňuje, že si chvíli můžete užívat, ale pokud toužíte po dlouhém životě, nezbývá, než se probudit do kruté reality. Tak vlastně je to jinými slovy ten příběh těch tří karet. A kam dojdeme, to je 61. Je to tak. Tak. Věštba je nejasná. Kdo ji přečte? Endry. Některým říká, vzdoruj a zvítězíš. Ale čestný generál ji četl jinak a zjistil ke své škodě, že měl pravdu. Vaše budoucnost balancuje na hranici blahobytu a pohromy. Rozhodnutí, které nyní učiníte, může navždy ovlivnit váš život. Avšak necháte-li vše tak, jak to je, situace se jen zhorší. Nejednejte impulzivně. Zvažte dobře všechny plány, než se vrhnete do neštěstí. Kalamitě možná můžete zabránit až na poslední chvíli. Všechny věštby nejsou uklidňující. Někdy jste postaveni tváří v tvář bolestivým rozhodnutím. Možná musíte udělat něco úplně jiného, než v co jste doufali. Zatněte zuby a statečně neste následky. Nevyhýbejte se potížím, raději je vyřešte. No, páni. Ale jo, je to tak, cesta životem, světelný most, brána do tmy. To je jak vlastně, jak ty tyčinky. Nebát se
konečnosti, nebát se podívat se do té reality, která může být ne taková, jakou jsme si představovali. A statečně nést důsledky, jako ten Damián, který se učí novým věcem. A ještě v tom všem mám najít úžas pro nové věci a ještě v tom všem mám dávat ochranu jiným lidem. To je v skutku nadpozemský úkol, no ne? Nejenom, že si zachovat tu čestnou tvář, ale ještě se po nás chce něco navíc. Něco jako nezvykej si na to žít svůj malý život. Nezvykej si na to, že si budeš jenom stěžovat a budeš doufat v záchranu. Nestěžuj si na to, jaké potíže máš a co všechno tě trápí. Jo, možná seš pořád nemocný jako tady Andry. Možná nemáš přístup ke vší moudrosti jako Andry. Možná nemáš přístup k zázračným řešením jako Andry. Možná ti stále něco chybí. Možná stále doufáš, že se to zlepší. Ale zkus přijmout fakt, že ti někdo přistřih křidílka a má to důvod. Možná máš běhat jako kuře po blátivém dvoře. Tu a tam narazit hlavou do plotu. Možná máš na konci svýho života vběhnout pod ruku sedlákovi, aby ti usek hlavu. Možná máš ještě chvíli zobat po dvoře nějaký zrní, který ti tam ráno hodí. A vnouče třeba, jo? Možná máš ještě v tomhle pinožení nějakou dobu setrvat. Možná máš přijmout určitá omezení, která ti dala ta přistřižená křídla. Možná jsi chtěl přelítnout ten plot a jít zobat čerstvou trávu namísto toho, aby zběhal v tom blátě. Ale a teď mi to chodí pomalu, jak ten film Slepičí úlet. Možná máš inspirovat další ty své slípky okolo k tomu, aby s tebou udělali nějaký krok. Možná máte spojit síly. Možná máš být příkladem. I když nadějné vyhlídky tu dvakrát nejsou. No. Někdy nejde o to mít nadějné vyhlídky. Někdy jde skutečně o to přijmout zodpovědnost za to, co se děje druhým i sobě. Možná je prostě čas být tím, kým jsem, tam, kde jsem, dělat to, co mám. Přijmout, že to není ideální, zpracovat to. Možná je fakt na čase udělat kroky, které nejsou populární, který jsou třeba víc pokorný vůči osudu. Možná jít víc do nevyhovujících podmínek a přijmout je jako to nejlepší, co mě mohlo potkat. Víte, Andry? Možná. Jako je asi úžasná představa, že všichni budeme žít tak světlý a naplněný život. Jo, je to hezká představa. A někdo by mohl říct, no ale když si budu tady udržovat tuhle negativní energii, tak se nic nezmění. Možná máš mít víc klidu na srdci a přijmout prostě vše tak, jak to je a z toho může vzniknout později třeba nový uvědomění. A nebo taky ne? Přijmout konečnost, to přináší jednu důležitou věc. Dává to prostor tomu, aby v tom bahně vyrostla nějaká naděje. A jak víme ze seriálu Seven Pen, kde Lucifer Morningstar svet boj v pekle se Sandmanem, tak skutečně naděje. Tam je Lucifer. Musel přiznat, že prohrál. Jo. Takže naděje je něco, co můžeme objevit na konci té cesty. Ale nicméně, přestože ten výklad zní velmi jako osudově,
když nad tím tak teď přemýšlím, tak je to výklad na příští týden, nebo respektive na tento týden. Říkal jsem si dnes, jestli by nebylo pěkný spíš se ještě jako takhle zastavit na chvíli a podívat se na uplynulý týden, jestli něco v tom, co uplynulo, najdu něco v tom výkladu, který právě teď poslouchám. Neděje se něco už takového? Nenaznačovalo něco, že půjdu touhle cestou? Nebo nepotvrzují mi karty už moje nějaké vlastní domněnky? Pocity? Necítím už teď, že tak nějak mám jít. No jo. No jo. Ještě by to něco chtělo, ale vůbec nevím co. Asi tady hvězdný poselství. Tak. Je. Co se budu muset sehnout. Nechám to na potom. Ježišmarja, to je karta. To je, ta padá tak často z tohohle balíčku, že si říkám, co to asi znamená. Před tebou se otevírá scéna bojiště. Tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých. Za co jsi bojoval? Skoro to ukazuje na to, že ten moment, kdy bojujete za něco, za nějaký ideál, za něco, za cokoliv, tak vlastně odvádíte pozornost od toho, že váš život není dokonalý, že je v něm potřeba něco srovnat a je pro vás jednodušší zaútočit, než se sebou něco udělat. A protože nejsem šťastný ve svém vztahu nebo v něm neumím stanovit hranice, poukážu venku na někoho, kdo nabuřuje moje hranice. A na něco zvenčí, co je ohrožující. Jo, že vlastně tady by se dalo říct, ať si každý zamete před svým prahem. Možná doslova, možná i do písmene. No a jen se přiznejte, kdo má před vchodem nějaký krámy. Možná by i feng shui by tady nebylo od věci. Tak. Druhá. Udělej to. Takže si tam ukliď. Pěkně si ukliď před svým prahem. A třetí. Udělej si radost. A pak si udělej radost. Ne předtím. Až pak. Tak jo. Takhle to nechám. A my se uvidíme příště. Budou jsme po ty DSM šál.